Jacky je teďka ale hodně oddělený od svého týmu. Další tancovačky, Trungy to otvírá, Trungy skáče dopředu z polovinu a Smarty nachází obrovský engage. Jeden nakonec stačil pro to, aby Dynamo Eklot vyčistili celý fight a Inside Games čekali tak dlouho, až si pro ně Smarty flashnul. 6-0 na Kelly a DNE po jednom engage jdou pro finish. To byla ale hra. Pískal, což je pořád dobrý znamení. Dark Tigers tohle nechtějí pouštět, chtějí dokonce do fightu, i když tady třeba nejsou ty spajky, ale baka, Sirpy dostává naraženo, golovný Forge Guard, ta druhá část tam nepřišla, Sirpy tady vytahuje Floda, Strode na jednu Rampage, Unleash Power padá do Davose, ještě pěkný explosiv kask a proč sakra tohle Dark Tigers šli fightit? Na botlane to vidíme, Zerat na tom není, to je tak špatně teda, a teď aspoň Brood seberou ti rynišku. Na lane, baka, Strange dostává slow, stále bez flashe, je tam malej cooldown na flash, ale tohle kryptova čte. Strange znovu umírá, Emperor se teď nalepí na mouze, tohle je zil, který ještě není dostalné a Emperor tady rozkrájí svýho soupeře. Pak ještě zavře dva hráče do kataklizmu, aby Pettis a Erbik mohli utíkat pryč, ale stojí ho to život a kryptova za cenu svého top lanera může jít pro Barona Nashora, i když ty Helbary tam nejsou. A lepší a víc safe bude jít pro Drakea. Soulpoint pro Kryptovu.